Tak můžeme začít. Tak já bych vás chtěla moc přivítat na našem dnešním bloku expertů. Dneska se budeme věnovat problematice kybernásilí a představí nám je pan inženýr Ivan Kobele, který působí jako lektor v organizaci Consent. A už teď tímto nebudu ubírat více času a předám slovo. Tak jo, slyšíme se teďka. Může mi to někdo potvrdit? Ano. Paráda. Kdyby byly nějaký technický problémy, tak mě prosím zadržte kdykoliv během přednášky a ať můžeme zase pak navázat. A já vás teďka nikoho nevidím, ale zároveň to asi není úplně důležité, protože si pustím přednášku a dokážu si vás velice hezky představovat, včetně toho, že tam je krásná přednáškovka, kterou jsem si nechal ujít, tím, že jsem se rozhodl nedojet. A vidím tady 50 lidí připojených na Teams, nebo vícero. A můžete mi někdo dát představu, kolik lidí je v přednáškovce? Šest, včetně organizátorů. Milý. To asi není zase tak důležité, ale mně to vlastně dává nějakou tu blízkost, s kým mluvím. Děkuju moc. Dobře. Pro mě je to čest a úžasná a taky skvělá zábava tady být a vlastně něco povědět o Consentu nebo jak přistupujeme k kyberbezpečí. A těším se, až vám pozdílím naše pohledy, naše nápady, naše zkušenosti. Já vlastně přicházím z organizace Consent a tak něco o tom asi vám představím. Vlastně a obecně bych vás vyzval k tomu, momentík, aby, kdyby byly nějaké otázky, tak já tady jen zkouším nazdílet obrazovku. Zeptám se jen pro jistotu, jestli až uvidíte prezentaci, tak mi to řeknete. Vidíme. Ano. Super, moc děkuju. Tak a obecně, já velice rád interaguju s lidma, víc než jenom jako přednáším, takže a i dává mi to víc smysl, když se budete ptát velice na věci, které právě vás zajímají, a ať se týkají toho tématu hodně nebo málo, ale bo je to vlastně přizpůsobené tomu, co vás zajímá. A proto veškeré otázky, cokoliv vás zajímá, tak prosím pište, ať už rovnou do chatu, nebo jakkoliv jinak. A poznamenávejte si je třeba nakonec, já se na ně moc těším. A budu rád právě v této konverzaci, co týká otázky a odpovědi, i když na začátek mám hodně obsahu připraveného a moc na něj těším. A potom, co jsem chtěl říct, jo. Když mě to něco jiného napadne, tak to doplním. Nevím, jestli někdo z vás organizaci Consent zná, předpokládám, že mnozí jo. A Consent je neziskovka, která vlastně v poslední době spolupracovala i s Masarykovou univerzitou na některých věcech a jsem rád, že tady můžeme v něčem pokračovat. Máme dokonce některé lidi v týmu z Masaryčky nebo i dobrovolníky. A Consent vznikl před asi 5 roky, založila ho Johana Nejedlová, která je docela známá osobnost v médiích a úplně na začátku šlo o prevenci sexuálního násilí. Když viděla statistiky, jak moc sexuální násilí se děje, tak si řekla, já s tím chci něco dělat a právě toho založila organizaci, dělala workshopy na školách. To je náš asi největší projekt, když chodíme na střední a základní školy a diskutujeme s dětma, co si myslí o sexu a vztazích a intimitě, co se musí, co se nemusí, bouráme nějaké mýty. A ty mýty taky bouráme na našich sociálních sítích. A kdo znáte, tak víte, že máme velice takové chytlavé věci na Instagramu a Facebooku. Tak kdo to neznáte, tak vás budu zase se podívat. A je to velice zajímavá diskuze a hodně zajímavých témat. Ale kromě sexuálního násilí jsme se začali věnovat i spoustě dalších věcí. Sexuální obtěžování. A tady konkrétně vidíte, pro školy děláme primární prevenci. A to je, řekněme, sexuální nauka nebo prevence sexuálního násilí, když se bavíme, co je OK a co už není. Ale stejně tak se s nimi bavíme i o kybernásilí.
Takže nejde pouze o sexuální násilí, ale i to, co se děje na internetu. Protože jsme si uvědomili, že v mnoha věcech je to hodně podobný. A o tom bude i ta dnešní přednáška. Poskytnout vám vlastně něco jiného, nějaký nový pohled, a to ten náš. Děláme taky i věci pro vysoké školy, a to konkrétně sexuální obtěžování, ať už mezi studenty, anebo i v dynamice, která vzniká mezi zaměstnanci a studenty nebo zaměstnanci mezi sebou. Velice podobně to funguje obtěžování, nebo prevence obtěžování ve firmách, protože zase tam působí nějaká dynamika mezi zaměstnanci, šéfy, a je to prevence sexuálního obtěžování, anebo i bossingu, mobbingu, šikany, protože šikana se děje i ve firmách. Dříve jsme dělali vzdělávání v barech, kdy jsme chtěli, aby ty bary byly taky bezpečným prostředím pro lidi, kteří tam přijdou. A vlastně vzdělávali obsluhu, jak se zachovat, když něco se stane, když se někdo svěří. A vlastně vytvářeli prostor, aby se mu někdo mohl svěřit a bylo mu pomoženo. Ale taky děláme workshopy pro rodiče. Ať už, co se týká zase prevence sexuálního násilí, protože rodiče kolikrát neví, jak mluvit s dětmi o sexu, potřebují poradit, a taky i jak s nima mluvit o internetu. Protože zase na internetu nečíhá nějaký nebezpečí, anebo se nemusí cítit bezpečně, anebo možná sami nepřispívají tomu, aby internet bylo bezpečný prostředí. Což je to, o čem se budeme bavit taky. A mezi tím ale máme spoustu dalších projektů, jako třeba vzdělávání učitelů, vzdělávání budoucích pedagogů a vedoucích táborů. A je potřeba i pracovat třeba i s policií a se zdravotníky. Ta prevence a vzdělávání vlastně má spoustu oblastí, kde je potřeba s tím nějak hnout. Já konkrétně jsem nastoupil do Consentu, když jsem pracoval na těch workshopech pro školy, prevence kybernásilí. A pracovali jsme s mladýma lidma, kdy jsme měli 20 mladých lidí, který jsme během roku proškolili, aby oni sami mohli vést preventivní workshopy. A aby to bylo vlastně peer program, kdy vrstevníci mluví s vrstevníky o tom, co se děje na internetu, diskutují, co je OK a co není. A o tom trochu později, takže jsem vzdělával mladý lidi a trochu je mentoroval, aby to dali a cítili se v tom dobře. Potom jsem se věnoval workshopům pro rodiče, což byla spolupráce s Avastem, a zase na tom kybernásilí. A taky převáděl jsem věci do onlineu, jakmile nastoupila korona, a teďka jsem v sexuálním obtěžování pro firmy. No. Trošku o dnešní přednášce. Máme na to hoďku a půl. Já se pokusím všechno nadat do 1 hodiny, abychom měli pořád čas právě na ty otázky, na které se pak vrátíme. Jak vidíte rovnou, možná to bude trochu něco jiného, než si člověk běžně spojí s kyberbezpečím nebo s informatikou, technologiema. Uvidíme, kde se to propojuje. Bude to více z kontextu mezilidských vztahů vlastně. A pro i tak, vlastně potom, když se budeme bavit o tom řešení, tak pro někoho to může znít třeba i docela jako radikální řešení. A pro některý to naopak bude dávat smysl, že to musí být vlastně takhle trochu jiný, než s čím jsme běžně seznámeni trochu tradičně. No, a já bych se vás rovno na začátek zeptal, jaké formy kybernásilí vás napadají? Co znáte? Co se tam může zařadit, když se takhle bavíme v kontextu mezilidských vztahů, bezpečí na internetu? Co se vám může přihodit? Co se může komukoliv přihodit? A poprosím paní Kalmarovou, aby poslala do chatu odkaz do Mentimetru. Vy, když na ten odkaz kliknete, tak se vám zobrazí 3 okénka, do kterých můžete dát 3 různé odpovědi, 3 různé věci, 3 různé formy kybernásilí, které vás napadají. Co se vlastně může někomu stát a jaké jsou různé formy kybernásilí. Co si myslíte, a pokusme se dát takový obrázek toho nejrůznějšího, který já pak doplním. Ale je pro mě užitečný vlastně vědět, co vás teďka jako takhle napadá v hlavách. Takže poprosím paní Kalmarovou, aby už tam byl ten odkaz. Super, tak počkáme. Tak, já přestanu sdílet obrazovku na chvilku.
Tak, vidím, že už tady věci naskakují, to je fantastické. Kdybyste nevěděli, jak na to, tak prosím, zeptejte se, nestejte se, nikdo nejsme narození s tím umět používat metimetr. Super, dáme tomu ještě chvilku, pokud už jste hlasovali, tak super. Tak jo, pokud někdo ještě nemáte odesláno, tak prosím odešlete teďka, aby se to už moc nehýbalo. A já už nasdílím. Dobrá. 18 z vás něco odkliklo? Já teďka vám zobrazuji výsledky toho mentimetru jako takový word cloud, obrátě všech slov, které jste zadali. Pokud nevidíte, tak se mi prosím ozvěte, já jinak pokračuju. To, co vidíte většími slovy, většími písmeny, tak to znamená, že jsou to slova, které někdo zadal vícekrát. Má to vyšší četnost. Takže nejvíce lidí zadávalo stalking, vydírání a kyberšikanu. A potom asi věci, které jsem i očekával a které budu zmiňovat, jako krádež identity, haters v komentářích, dick pics, zasílání nevhodného obsahu, zesměšňování, nevyžádané dick pics, sexuální obtěžování, hate, spam, verbální kybernásilí, sexuální kybernásilí, hacking, nadávky, vydírání, nadávky, urážky, falešná identita, nechtěný obsah, šikana, revenge porn, slovní šikana, pronásledování, doxing. Fantastický. Tak to jste vyplnili většinu věcí, o kterých se i my bavíme a se studentama. Tak za chvilku uvidíte. Takové naše shrnutí o těch formách, kterými nejčastěji zmiňujeme. A je tam, nezmiňovali jste, myslím, že trolling a shitstorm. Konkrétně třeba ještě webcam trolling, což ještě úplně něco jiného než trolling, kyber grooming, kyber šikanu, to jste říkali, ukradenou identitu, falešný profil jste zmiňovali, sexting, nekonsensuální, bylo něco, co jste pojmenovali jinými slovy, ale bylo to tam, a vydírání, konkrétně pojmenovaný jako sextortion, revenge porn, a nenávistné projevy. A samozřejmě toho mnohem víc. A skvělý. Teďka mě by zajímalo, jestli jste někdy byli v nějaké pozici, kdy jste tohle buď viděli, nebo to sami způsobovali, anebo byli obětí toho. Zase tam bude nějaký odkaz na Mentimeter a samozřejmě to zase anonymní, nikdo neví, co jste zaklikli. A já to vnímám nejenom, že i pro mě je to nějaká představa, ale rád bych vám i nabídnul prostor pro reflexy, sebereflexy. Stalo se mi to někdy? Byl jsem v nějaké situaci kolem toho? Protože třeba já rovnou pozdílím, jako jo, já bych se dokázal zaradit mezi násilníky z hlediska toho, že na střední škole jsme vytvořili falešný profil naší profesorce, učitelce. A šikanovali jsme a naši spolužačku. Vůbec jsem si to neuvědomil, že vlastně jsem pachatelem nějaké šikany nebo podpůrcem a přihlížejícím. A dobré si to přiznat a vlastně jí to pomáhá si to zpracovávat, možná ostatní pochopit nebo tak. A na to už nezáleží. Já bych poprosil paní Kalmarovou poslat do chatu druhý odkaz na Mentimeter, kde jsou tři věci, které můžete zaškrtnout. Byl jsem někdy v pozici, že jsem se sama dopustila kybernásilí. Ať třeba někdy nedávno, teďka někdy. A nebo v dětství. Může to být něco drobného, něco může být velkého. A nenávistný projev v komentářích, nějaký trolling. A zvlášť teďka, když je diskuze na, česk,
českých médiích, ne, že by úplně ustávala, spíš má ještě víc bodů, který se dají probírat. Nebo jsem se přidal do nějakého kybernásilí, takže jsem se dopustil. Nebo jsem byl obětí kybernásilí. Může to znít jako něco velkého, ale vlastně to cokoliv nepříjemného, co se vám mohlo stát online. Když to pojmenuju takhle, stalo se vám někdy něco? V dětství, v minulosti, teďka někdy. Nemusí to být velký, může to být malý. A nebo jsem byl prostě svědkem kybernásilí. To znamená, že jsem se nepřidal na stranu pachatele, ale ani jsem nebyl obětí. Nemělo to na mě dopad. Jiný, než jsem, že bych to pozoroval. Tak prosím, zaškrtněte tyhle tři různé možnosti Mentimetru a podíváme se na to. Zkuste si vzpomenout. Skvěle, já se moc cením. Já si cením vašich odpovědí. A pokud už nemáte odkliknutý, tak prosím odklikněte. Když nevíte teďka, když to není přesný, jde nějaký taký odhad. Tak jo, pojďme se podívat. Tak, měli byste teďka už vidět výsledky toho? 32 lidí odsouhlasilo nějakou odpověď a 6 z vás dokázalo rozeznat okamžik a přiznat si to a taky upřímně odpovědět nebo odkliknout, že jste se někdy dopustila nějaké formy kybernásilí. Když někomu něco jste přispěli k tomu, aby se necítili příjemně v online prostoru. 8 z vás zakliklo, že jste byli obětí kybernásilí, kdy vám se něco nepříjemného stalo online, nějaká forma násilí. A 18 z vás minimálně jste pozorovali, že se něco děje. Tak jo, já vnímám, že takováhle reflexe může být velice užitečná. A dává taky hodně informací a odpovědi, když si hledáme řešení odpovědi, proč se kybernásilí děje, nebo proč se obecně násilí děje, jak to je a kde je moje pozice taky v rámci toho. Ukazuje to nám vlastně, že často se můžeme stát sami pachateli nějakého násilí. A proč? Vlastně ve finále nikdo z nás asi nechceme páchat zlo. A my třeba v koncentu skutečně univerzálně věříme tomu, že člověk nechce škodit. A vlastně, co je ten důvod za tím, že někdo začne něco dělat? Tak jo. Teďka, jak jsem říkal, v koncentu se více bavíme o tom genderově podmíněném kybernásilí. Proč si myslím, že stojí za to mluvit o genderově podmíněném násilí na přednáškách o online bezpečí. Jak může gender s tím souviset? A je to nějaká externí perspektiva, kterou vám tady můžu poskytnout, jasně, je to obohacující, ale já zároveň vnímám, že je to, že tam je opravdu linka k jakémukoliv jinému tématu, než jenom mezilidských vztahů a genderu. Takže jak s tím gender souvisí a jak nás může obohatit? Gender je podle mě pouze příklad toho, co může být důvodem pro kybernásilí. A ten mechanismus je úplně stejný.
Když se bavíme o genderově podmíněném kybernásilí, nebo obecně genderově podmíněném násilí, a tak vnímáme násilí pouze jako nějaký symptom. A hledáme skutečné důvody, které jsou zatím a které k tomu vedou. Takže my, když děláme prevenci genderově podmíněného násilí, tak se nesnažíme zastavit lidi před tím, aby to dělali, ale pracujeme s těma zakořenými věcma. A mnohé z vás už asi napadá, že za genderově podmíněným násilím, a já vám říkám, že to kolikrát pasuje s mnoha jinými formy násilí nebo nebezpečí na internetu, stojí stereotypy a zakořeněná přesvědčení. Rádi používáme takovou pyramidu násilí, což je koncept, běžně ustanovený, a ten říká, nebo tady vidíte, že vlastně jsou různé úrovně násilí. Drobnýho až po větší. A úplně nahoře je nějaké zabití, ať už externím subjektem, anebo sebevražda sama sebou. Pod tím je fyzické násilí, takže nějaké ubližování, sexuální útoky a znásilňování. Menší forma je slovní násilí, obtěžováním, hvízdáním, schazováním. Patří tam obviňování oběti, o kterým se budeme bavit. A trochu menší forma násilí je kulturní mikroagrese, to jsou nějaké vtipy, schazování, objektivizace, prohlašování, co je normální, a úplně dole jsou postoje přesvědčení, kam řadíme stereotypy. No a pyramida násilí nejenom jako ukazuje jako seřazení, co je horší a co je menší zlo, spíš ukazuje, že všechno zlo je úplně stejně problematické, protože my na ní ukazujeme, pokud existují postoje a přesvědčení, které jsou stereotypní, předsudečné, existuje nějaký odpor, třeba homofobie, transfobie, přesvědčení, že někdo je lepší nebo horší, tak to vždycky umožňuje proto, aby se dělala úroveň, která je trochu výš. Takže máme nějaké stereotypy a přiznáváme si, že je v pohodě mít stereotyp, že kluci nemůžou být emocionální, a nemůžou být citlivé, pak je v pohodě udělat si vtípek z nějakého kluka, který je citlivý, což je kulturní mikroagrese. Není to vlastně úplně ještě násilí, jako slovní nebo fyzické. Člověk si řekne, je to nevinné, ale už je to vlastně, když člověk něco prohlásí. Ale kdyby ty stereotypy člověk neměl, tak ani nemá důvod to prohlašovat. OK, možná ještě to není tak hrozný, ale pyramida násilí ukazuje, že pokud se třeba kulturní mikroagrese začíná přijímat, to druhá úroveň, pak to otevírá dveře k tomu, aby někdo si dovolil slovní násilí. A pokud normalizujeme slovní násilí, někoho schazovat, tak si říkáme třeba, slova nemůžou ubližovat. A oni, vy víte asi, že ubližují psychicky a mentálně. Jenomže to je ještě další problém. Jakmile si řekneme, že slovní násilí je v pořádku, pak nám to otevírá dveře k tomu, třeba si zkusit i fyzické násilí. Přeci když si dovolím někoho nějak schazovat a urážet, tak to přeci znamená, že ho můžu i ublížit fyzicky. A takhle to vlastně funguje, ta pyramida násilí. Vždycky patro pod tím, pokud se přijme jako v pořádku, pak otevírá dveře experimentovat s tím, co je nad ním. A pokud ten experiment se nestane jako nějaký zpochybnění můžu nebo nemůžu, nejsem si jistý, ale jako v pořádku, tak to dovolí to nahoře. Proto si myslíme, že ty zakořeněné věci jsou klíč k tomu řešit násilí. A to je to, s čím pracujeme. A kolem genderu je stereotypů a přesvědčení strašně moc. Strašně moc nějakých myšlenek, jak by věci měly být, co je v pořádku a co není. A to se děje v sexuálním násilí i v kyberprostoru. Dalšími důvody, proč lidi jsou na sebe na internetu oškliví nebo páchají na sobě násilí, je třeba i uzavřená smyčka. Často se stává, že ten, kdo je šikanovaný, tak později šikanuje druhé. Znám lidi, kteří mi to říkali, kteří mi to sdíleli, a je to něco, o čem se bavíme v workshopech. Dále dalšími důvody, proč potřebujeme páchat na někom násilí, je proto, že na nás páchá násilí struktura. Strukturální násilí znamená, že existují zákony a
opatření, a nechci to jako spojovat s covidovými opatřeními, ale prostě jakákoliv nařízení, které nám něco zakazují, dovolují nebo říkají, jaký jsem, jaký můžu být a jaký nemůžu. Takže my vlastně jsme taky tak trochu šikanovaní tím, co máme kolem sebe jako zákony, a je to asi to nejlepší, co máme. Ale jsme vlastně zvyklí, že je nám něco odepíráno, že jsme nějak šikanovaní i zákonama. Takže ta frustrace nás vede k tomu frustrovat i druhé, zneužívat nějak moc. Je to tam. Tak, no a jak my teda, když děláme workshop o kybernásilí pro děcka ve školách, pro rodiče, o tom, jak se bavit s dětskama, co může očekávat, ale i jinde, tak pracujeme s konkrétníma formama. Nenávistný projev je terminus technicus, existuje to, a nenávistný projev není jako jen tak, vůči komukoliv nenávistný projev, je to zadefinovaný jako nenávistný projev vůči konkrétním skupinám. Skupiny, který zají přiřadit nějaké stereotypy a předsudky. Tam spadá homofobie, transfobie, rasismus, xenofobie. A tomu se říká nenávistný projev. Z angličtiny zkrácení hejty, je to vždycky zaměřený na konkrétní skupinu. Třeba i na Romy, přestěhovalce. A tady je přesný příklad toho, že to není postavený na genderu. Je to postavený na nějakých jiných tématech. Pokud ten nenávistný projekt vede k sebevraždě nebo ubližování, navádění k ubližování druhými, je to trestný čin. A policie skutečně v tom jedná a pracuje, a ty lidi, kteří tohle píšou, říkají si, že nic z toho nemůže být, pak z toho mají problémy. Takže já bych vás jenom vyzval dál k tomu nahlašovat, když vidíte někoho vybízet k ubližování druhým, tak to nahlašovat a pracovat s tím, a policie, aby si něco dělala. Mluvíme o dead namingu taky. Je to oslovování transgender osoby jménem, který už by nerado používalo. Mnoho lidí transgender osob se přejmenovává a přeje si být jmenovaný pouze tím novým jménem. To vlastně je forma nějaké transfobie. Může to vyvolat velice nepříjemné pocity pro toho člověka, stres, a otevírá to samozřejmě dveře dál většímu, větší formě násilí, diskriminace, obtěžování. Takovým příkladem násilí, který by vás možná ani nenapadlo, že je to vůbec násilí a děje se to hodně na internetu, je slut-shaming. Z angličtiny to je spojení dvou slov. Slut jako je sprosté slovo pro, vlastně, jestli to můžu takhle říct, a shaming je zostuzování. Je to kritizování osob za jejich sexuální chování. A to chování může být úplně cokoliv. Je to to, jak se oblíkám, takže hnedka tady máte na obrázku obrázek sukně a takovej sexistický vtip o tom, že podle délky sukně dokážete u dívky říct, jaká negativní vlastnost se jí dá přiřadit. Tady vidíte, že nezávisle na tom, jestli sukně je krátká nebo dlouhá, vždycky to bude něco, co se dá kritizovat. Ale jde i o frekvenci sexu, střídání partnerů, přístup k antikoncepci, fetiš, slut-shaming, jakékoliv zostuzování za sexuální chování nebo sexuální postup, přístup. A vytváří to dojem, že ti, kdo se nestydí za svoji sexualitu, si nezaslouží stejný respekt jako ti, kteří svou sexualitu skrývají či potlačují. My, když se bavíme s lidma na workshopech o tomhle, tak rádi upozorněme na to, jak spousta těch věcí je absurdní. Že vlastně zobrazení nahého těla je z nějakého důvodu tabuizované a důvodem, proč se danému člověku posmívat. Přitom i děti dokonce, nejenom dospělí. Mnozí z nás nejenom, že jsme viděli nahé lidi, ale mnozí i se dívali nebo dívají se pravidelně na nahá těla v pornu. Takže je velice vlastně absurdní, že z tohohle může vzniknout násilí. Vlastně to vůbec nedává smysl. Dává třeba smysl, když člověk chce mít více peněz a hackne někomu účet. Jo? To je vlastně docela logický. Ale někomu se vysmát za to, že je nahý, že má fotku, kde je nahý,
Přitom denně vidíme nahé lidi, pouštíme si je, dokonce za to stydíme. Jak absurdní tyhle vlastně formy kybernásilí jsou. Sexting, občas se to nazývá posílání nudesek, neboli na jejich obrázku, ale obecně je to posílání zpráv se sexuálním nádechem a sexuálně explicitních obrázků. A já jsem tady doplnil nekonsensuální. Nekonsensuální znamená bez souhlasu, nevyžádaný. A my si myslíme, že sexting je v pořádku, pokud jsou dodrženy tři podmínky. Vlastně posílání z takových zpráv obrázku je za konsent v pořádku, pokud jsou splněné podmínky. To je první, že obě strany s tím souhlasí. To je to, jsem řekl, nekonsensuální. Pak je to vlastně násilí. Jinak je to obtěžování. A že obě strany jsou 18 let a výš, protože do 18 let na obrázku, když je člověk, pak je to dětská pornografie podle českých zákonů. A nejenom šíření těchto obrázků a posílání si mezi sebou, ale jenom držení ve svém telefonu je nelegální, je trestný čin. Takže opatrně s tímhle. A třetí důvod, je to v pohodě sexting za nás, pokud riziko, které obě strany vyhodnotily, podstupují, zdá se jim jako přijatelné. Protože sdílení nějaké fotky ztrácí kontrolu nad tím, co s ním bude. Může být zneužitá. A tak dále na internetu ví to, co všechno je vlastně možné. Ale tady se možná setkáváme s tím, kde mnozí z nás v tradiční prevenci kybernásilí budou nazývat za radikální, nebo za ty, kteří jdou proti proudu, ty, kteří dělají nesprávnou výchovu. Pro jedním z silných hodnot konsentu je důvěra. A my věříme v důvěru ve světě. A že to je taky a tím to je to, čím chceme být. A vlastně upozorňovat na některé věci, které jsou absurdní. A přestat se řídit absurd tím, co nám říkají absurdní přesvědčení, kterýma se máme řídit. Je v pořádku lidem důvěřovat? Je v pořádku od nich očekávat, že naši důvěru nesklamou? Je dobré všechno vyhodnocovat, rizika? A když je na ně podstoupíme, tak je to v pořádku. Když se k tomu vrátíme, protože tam je potřeba spokojit o něčím větším, jako třeba obvinování oběti. Takovýhle sexting může vyústit v pornopomstu, nebo revenge porn. Tady mám ještě graf toho, e-bezpečí dělalo průzkum u mladých lidí, z jakého důvodu posílají intimní materiály jiným osobám. Tady konkrétně u chlapců, později budou dívky, ale je to téměř stejný. A nahoře vidíte důvody, chtějí upoutat pozornost. Flirtují s člověkem, který se jim líbí. Chtějí získat přítelkyni. Posílej to jako odpověď na zaslanou sexy fotku nebo zprávu. Posílej to jako dárek. Chtějí získat ocenění. Posílej to na prosbu. Posílej z nudy, posílej pro zábavu. A dále na konci někdo donutil zaslat tenhle materiál. Donutil je přítelkyně nebo neodpověděli. To jsou samé vlastně pozitivní důvody, velice přirozené a velice pochopitelné důvody. A důvody, které já bych si rád dovolil v životě mít a řídit se jimi. To je vlastně velice podobně, jak je to u dívek. Pornopomsta, něco jste taky sdíleli, rozšíření intimního materiálu a od bývalého partnera, video, fotky, bez jejich souhlasu, v rámci poškození daného člověka. A samozřejmě zase, pokud je na obrázku člověk, který mu pod 18 let, pak je to trestný čin. A vydírání je užití pohrušky násilí, dokonce násilí samotného, za účelem toho, aby ta druhá osoba něco vykonala. A je to trestný čin. A policie k tomu má dokonce speciální nástroj, jak s tím pracovat. Proto se o to víc vybízí k tomu, aby vydírání bylo hlášeno na policii a to, co nejdříve. Obzvlášť to nejdříve, protože vydírání se stupňuje a později je ještě těžší zakročit. Vydírání v kyberprostoru s pomocí sexuálního materiálu se nazývá sextortion. Cybergrooming je to, s čím jsme se setkali v dokumentu v síti.
A je to oslovení a vytvoření kontaktu s osobou, dítětem, ale i dospělým. I dospělým se to hodně stává. Hodně. A se záměrem zneužití důvěry, takže získat si jeho důvěru a pak ji nějak zneužít, vylákat na schůzku nebo vydírat. Co je důležité, že v rámci procesu vytvořen vztah mezi obětí a pachatelem. Často pachatel přistírá, že je někdo jiný. Klamu o věku, pohlaví, zájmy, životní situaci. A je to trestný čin, pokud hnedka ze začátku je záměr člověka a zneužít důvěru. Například nedovolené navazování kontaktu s dítětem. A cybergrooming a dokument sítě nám poukázal na to, že takovýhle daný člověk, typický pachatel, může být muž ve středním nebo vyšším věku. Ale jsme rádi za to, že existuje pak taky seriál Marty is Dead od MOL TV, který krásně vyvažuje to, kdo všechno tu může být. A doporučuji vám se na to podívat, protože to krásně dává perspektivu širší a proč se to stane a co všechno se vlastně může stát. Je to skvělá reflexe nad vydíráním a cybergroomingem. Webcam trolling se víc pojí ke cybergroomingu, než k trollingu v diskuzích. To je, když útočník, aby oklamal tu oběť, tak použije nějaký obraz, nějaké video nějaký jiného člověka než sebe a přestírá, že je daným člověkem. Typicky to může být nějaký muž jako pachatel, který tam dá video ženy. A vlastně vy si myslíte, že komunikujete s tou ženou, ale komunikujete vlastně s tím mužem. Sociální inženýrství je něco, co se hodně používá v tomhle tématu. A možná s tím setkali, možná ne, ale tím pádem další zajímavý pojem sociální inženýrství. My se vlastně s dětmi bavíme o cybergroomingu i webcam trollingu, upozorňujeme na to. A náš přístup v práci s dětma, jelikož se hodně řídíme hodnotou důvěry, ale i tím, že si chceme užívat život, užívat sex, užívat intimitu s druhými, tak my jim to vlastně nechceme zakazovat. Neříkáme jim, neposílejte nahé obrázky. My upozorníme na to, co všechno se může stát, upozorníme na to, co by měli čekat a co je normální a co není normální a třeba to, že nikdo si nezaslouží vysmívání se za svoje nahé tělo, že je to vlastně absurdní a upozorníme na ty stereotypy, tak podobně i s webcam trollingem a s cybergroomingem my spíš říkáme, jak postupovat, pokud chtějí důvěřovat člověku, se kterým navázali vztah. Říkáme to rodičům. Já jako rodič můžu nechat svoje dítě jít na setkání s někým, koho se potkal na internetu. A když mu to zakážu, ztratím důvěru v nějakém dialogu s tím dítětem. Protože to dítě stejně půjde a stejně bude chtít. Ono má velice přirozenou potřebu to udělat. Takže rodičům doporučujeme a spíš nějaké věci, jak si to pojistit, že všechno bude v pořádku a bezpečí, ale nezakazovat ty věci, aby nestratili dialog. A spíš jim říkáme třeba, jak zjistit, že daný člověk je podvrh. A dáváme tipy. A i další věci, jako třeba právě budování důvěry dítěte k rodiči, protože kdyby se mu něco stalo, tak mnoho dětí a obecně nás, protože se stydíme, že jsme udělali nějakou chybu na internetu, nejdeme si říct o pomoc. O to spíš zůstaneme nejen ublížený pachatelem, ale taky zůstaneme sami. A to je přesně to, co nechceme pro naše děti. A nechceme pro nikoho. Ani pro dospělé. Myslím, že se moc nezmíní to, že se to děje hodně taky dospělým. Jakože to se děje úplně běžně dospělým. Je potřeba o tom mluvit. Cyberstalking, ohrožující pronásledování, existuje jako trestný čin, ovšem je velice těžké tohle dokázat. Lidi, kterým se tohle stane, kteří jsou pronásledováni, obtěžováni skrz SMSky, zprávy, komentáře na jejich profilu nebo komentáře na profilech jejich přátel. Velice špatně se jim pracuje s policií, protože náš český zákon to moc dobře nedefinuje. Oni vyžadují dlouhodobý aspekt a nejednorázové činy, a což je velice nevždycky splně tuto podmínku, ale přitom i bez té podmínky je neskutečně nepříjemné
a s kýmkoliv jsem se bavil, kdo zažíval cyberstalking, tak je to extrémně na nervy a byly situace, ve které se špatně vychází. Je to i nějaké prozvánění třeba, nadměrné komentáře, návštěvy v práci, ve škole, bydlišti. A velice často se nemluví o tom, o sekundárním dopadu různých forem násilí, třeba o cyberstalkingu, že oběť třeba přijde o práci, protože vedoucí nechce, ta firma nechce, aby pachatel opakovaně přicházel před tu práci. Takže pak se to podepíše nejenom jako, že oběť se necítí bezpečně, ale i přijde o tu práci. A to je spousta věcí, které člověk nenapadne, že jsou sekundární věci. Možná jste se potkali s termínem shitstorm. Je to situace, kdy v nějakém rozhořčení diskuzi se míchají argumenty a urážky a výhrušky. A je to velice taková chaotická, nepříjemná situace. Běžně v diskuzích podobně tak trolling, ale u trollingu specificky jde o provokaci k nějaké odezvě, emocionální odezvě. A tím se třeba i naruší ta věc na diskuze, vyvolat konflikt. A proto je lepší v mnoha diskuzích nereagovat. Přestože my vyzýváme mladé lidi a lidi obecně zastát se lidí v diskuzích. Na druhou stranu často je to troll a v tu chvíli to třeba nemá smysl. Takže je to přesně ta situace, kdy nemá smysl reagovat, kdy nemá smysl zakročovat, přestože my vyzýváme k tomu zakročovat. A poslední forma, o čem se třeba bavíme, je doxing. A je to od termínu doc jako documents. To znamená, že někdo, nějaký člověk, pozbírá spoustu dat o lidech, třeba jejich bydliště, telefony, a někam je zveřejní, aby lidi, kteří chtějí dál páchat nějaké násilí na těchto obětech, tak to můžou využít. Takže vlastně to není, kdy konkrétně člověk nějak mu ublíží, ale pozbírá materiály a zveřejní je a dovolí nikomu jinému ublížit. A takovéhle případy také byly v minulosti v České republice a samozřejmě to velice nepříjemné. Dalších forem kybernásilí je spousta a dokázali bychom se o tom dlouho bavit, ale takhle jenom příklady, o čem se bavíme nejčastěji v konsentu. My často upozorujeme na workshopech na takový paradox. My se zeptáme děcek, rodičů, kohokoliv, kdybych se zeptal teďka vás, co se vám nejčastěji doporučuje v rámci zajištění bezpečí na internetu, jaké poučky slyší. A přichází třeba mít dobré heslo, a neposílat intimní fotky, chránit se, a dvoufázové ověření, a nikomu nedůvěřovat a podobné věci. A velice vzácně, vlastně nikdy, tam jsou věci jako třeba nepůsobit násilí a něco nepříjemného nikomu jinému. Když já jsem vyrůstal a spousta z nás, když vyrůstalo, tak jsme často slyšeli hodně pouček o tom, jak se na internetu máme chránit. Ale už ne o tom, že bychom měli brát ohledy na to, co by někomu mohlo ublížit. A na tohle my se snažíme v workshopech upozorňovat. Vlastně my zvažujeme každého z nás jako potenciálního pachatele, co může hnedka za 5 minut někomu něco udělat a ani si to neuvědomit. A na tohle přesně upozorňuje. Upozorňujeme rodiče na to, že jejich děti dost možná jsou pachatele a je potřeba chránit ty ostatní děti kolem našich dětí a bavit se o tom. A jo, bavit se o tom s kolegy, s přáteli a uvědomovat si, nepáchal jsem já někdy něco? Připadá nám absurdní, že když se bavíme o bezpečí online, tak vlastně to, o čem se bavíme, je všechno to, co jsem zmínil doposud. Stalking, grooming, trolling, obtěžování, vydírání. Ale bezpečí, slovo bezpečí znamená to, že se to neděje. Že se už nebavíme o tom, jak já se ujistím, že já nikomu nic nepáchám. Jak já se ujistím, že tohle lidi, kteří tohle páchají, nemají potřebu tohle páchat. Pouze vlastně potřebujeme stopovat a zastavovat věci jako jediné řešení. Přitom za nás bezpečí, budování bezpečí za nás znamená, že se o tom bavíme, uvědomujeme si dopady našeho jednání,
dopady toho, že já něco napíšu někam a rozhodnutí přestat, převzetí zodpovědnosti za to. To je za nás, jak se bude bezpečí. Zároveň si uvědomujeme, že na internetu si lze vlastní bezpečí zajistit pouze do určité míry. Kolikrát se řekne, nebuď prostě na internetu, nebuď na sociálních sítích. Jenomže i tak, když já nebudu na internetu, tak si může něco na internetu přihodit. Stačí, že mě někdo někde vyfotí, někam tu fotku dá, nějak to okomentuje, připíše, dá do nějakého kontextu. Zneužije to pro falešný svůj profil, můj fotku. Aniž bych já někdy byl na internetu. Takže prostě přijímáme to, že nám se může stát násilí na internetu, i když máme zajištěný všechno. Tak kde je tím pádem zodpovědný za to, že se tam budeme cítit bezpečně? A myslíme si, že právě my všichni už v tom reflektujeme a přemýšlíme, bereme za to zodpovědnost. A proto to víc potom zmiňujeme to, že vinu nikdy nenese oběť. A to se napsalo naposledy, že bezpečí za nás je, když si neškodíme a když dáváme podporu. To, když si neškodíme, jsem vysvětlil, to, když si dáváme podporu, tak to se týká té oběti. Když oběti se něco stane, tak velice často se jí škodí ještě víc, nabaluje se to násilí. Protože oběť se někomu svěří a třeba vydírán je někdo, protože jsem jim poslal fotku a nedokážu si teďka pomoct. Klasické chování oběti by bylo, nikomu to nebudu sdílet, neřeknu si o pomoc. Proč? Protože se stydím. Protože si to vlastně zasloužím. Protože jsem udělal chybu. Někomu jsem poslal fotku. Takže vlastně je to v pořádku a stydím se za to, že jsem to vůbec udělal. A je to utvrzovaný, pokud oběť přijde za kamarádem, kamarádkou a ta jí řekne, tak proč jsi to posílal? Tak si zlepší heslo. A bude to v pořádku, nebo nedělej z komára velblouda. A pokud tam nebude ještě větší, samozřejmě souzení. My tomu dnes říkáme victim blaming, v angličtině obviňování oběti. A to znamená, že si myslíme, že oběť je, si může za to, co se jí stalo. Nebo aspoň částečně, aspoň trošku za to může. Měla na sobě krátkou sukni, pila alkohol, takže vlastně si to přivodila. Dá se s tím počítat, že když člověk pije alkohol, tak se mu může stát něco špatného. A takže jo, oběť, ten člověk se to může sám. A vůbec se nepřemýšlí nad tím, že nějaký daný člověk to neměl dělat. A proč ten daný člověk udělal a jak si to prostě mohl dovolit? 58% Čechů si myslí, že si ženy o znásilnění říkají nejrůznějšími důvody. Často se nás ptají na otázku, jestli třeba nemůže ten člověk aspoň trochu sám. Já když nechám otevřené dveře do auta a někdo mi to auto vykrade, nemohl jsem si za to aspoň trochu sám? Může to znít extrémisticky, je to extrémní, ale my zaujímáme v konsenzu extrémní postoj. Oběť za to nemůže nikdy sama a ani trochu. Ani trochu. Jediný člověk, který za to může, je ten, kdo to udělal. Ten, kdo zneužil důvěry. I v rámci toho vykradeního auta. A nejsme sami v konsent, kdo si tohle myslí, že bezpečí na internetu není o tom, jak si někdo má chránit. Je to o tom, že nikdo nemá právo na to páchat to násilí. Ještě si to myslí spousta právníků, právníček, dalších neziskovek, kteří s oběťmi pracují. Jejich zkušenost jim říká, a sdílí to i s námi, že je lepší i v náročné situaci, kde nevíme komu důvěřovat, tak dát preferenci důvěřovat oběti. Kdyby se zeptali v Injusticia, která pracuje s oběťmi, i s násilníky, tak vám to potvrdí. I když je to náročný, tak zvolit si věřit oběti. Protože bohužel oběti to mají mnohem těžší s tím prokazováním se toho, co se stalo.
Dobře. Nikdy za nás by neměl být obviněn ten, jehož intimní záběry byly zveřejněny. Vinu nese vždy ten, kdo udělal něco, na co neměl právo. To znamená, že předal to video dalším, bez souhlasu, zveřejnil. Kdo se vysmál písemným komentářem, ten by měl být obviněný. Svědek přihlížící nebo osoba blízké oběti by měli vyjádřit nesouhlas s takovým jednáním. To je to, jak se bude bezpečí. Vyjádřením nesouhlasu za nás. A nebo přinejmenším vyjádřit oběti soucit a podpořit jí. Děje se to taky, nebo já to ještě ukážu příklad. Někdo tady reaguje sexisticky. Z biologického hlediska jsme pořád zvířata. Když si hezká ženská vyjde v sukni do půli zadku s odhalenýma kozama, že je třeba si domyslet těm bradavky, musí počítat s tím, že jich chlapi budou víc otravovat. Protože jim tím ukazuje signály, zvyšuje se tím pravděpodobnost znásilnění. To je přesný příklad toho, victim blaming může být omlouvání pachatele. Vlastně si myslíme, že toto pachatel udělal, je v pořádku. Protože za odpovědnost nese oběť. Ne pachatel. Ne cokoliv jiného. A podobná omluva je tady. Znám docela zajímavý názor na etiketu. Když žena přijme pozvání od muže na večeři a nechá si zaplatit, tak by se měla s ním vyspat. Muž to právě vnímá jako souhlas s milostným aktem. A mnoho tady těch věcí je vlastně kolikrát nevinných a není myšleno špatně. Člověk se nevnímá jako pachatel, jako někdo, kdo podporuje násilí. A přesně to je příklad toho, když to upozorňuje, že tyhle věci, ať už stereotypy nebo obviňování obětí, je zakořeněné ve společnosti. Proč se to děje? A jeden koncept studie ukazuje, že my jako lidé si nechceme psychologicky v hlavě připustit, že na světě se dějí špatné věci. A je pro nás jednodušší uvěřit tomu, že oběť útočícímu nějakým způsobem dala souhlas, důvod, vyprovokovala. Je to nějaký náš obranný mechanismus v rámci pozitivního myšlení, mentálního zdraví. A to nás vede k tomu žít přesvědčení, že nám se podobná věc nemůže stát a jsme v bezpečí, protože nikdo nikomu nechce páchat zlo. To pouze pokud já nějak udělám chybu, tak se mi stane něco špatného. A proto automaticky máme potřebu omlouvat pachatele nebo si říkat, a co když jsi trochu zavinil to sám? Je to vlastně nějaký zkreslení vnímání. A hodně obětí si to myslí taky. Obviňuje sebe sama. A proto nikde nejdou a nikomu se nesvěří. A nechávají si svůj traumatický zážitek několik let nebo celý život pro sebe. Nesvěří se i nejlepšímu příteli, policii, rodičům. Nikdo to neví. A následky kybernásilí nebo kyberšikany jsou ještě horší, protože je nikdy nevidíme jako modřiny, ke kterým člověk dojde třeba šikanou na školní chodbě. Takže je to ještě náročnější a o to víc. A my v Consentu vyzýváme k tomu, abychom nehodnotili oběti, abychom nepronášeli takovýhle názory, kdy říkáme a třeba si to trošku zavinili, protože tímhle sdílíme s naším okolím, s našimi přáteli, kteří třeba jemu se něco děje, a my jim říkáme, pokud se tobě něco stalo, tak za to můžeš sám a rovnou víš můj názor na to. Už se nemusíš ptát, protože já tě nepodpořím bezpodmínečně. Podpořím tě jinak, ale pořád ti řeknu, že neseš vinu, udělal si chybu. Je to vlastně nějaká forma druhotního zraňování, sekundární viktimizace. Je to kolikrát taky vyjádření kamaráda, který řekne, že za to může člověk sám, víc zraňující než samotný násilný čin. Proto já tady jenom chci zdůraznit tím samým slidem, vinu nikdy nenese oběť. Tyhle věci by se neměly dít na internetu. Bezpečí vytváříme tím, že neškodíme, že o tomhle mluvíme, že zasáhneme, když se něco děje a když poskytneme podporu. Hodnoty v konsentu. Říkal jsem už důvěru na tom, co všechno stojí. A my nejsme žádní puritáni,
my si rádi připouštíme to pozitivní ze sexu. Takže nazýváme se jako sex pozitiv. A podporujeme lidi v tom, co mají rádi na základě důvěry. Otevíráme dialog, nikomu vlastně nevnucujeme svoje názory, vždycky mluvíme, že za konsent, za nás. Je to takhle? A necháváme si děcka, rodiče, zaměstnance vyměňovat názory. A to výměnou názoru citlivovat jeden vůči druhému. Naše další hodnota je naprosto nulová tolerance nějakého násilí. A to, že se všichni společně učíme. A to, že já jsem si uvědomil, že jsem na střední škole nějakou šikanu páchal, mě podporuje v tom, že já už ji třeba neudělám, když si to dvakrát zhodnotím. Nebo si to uvědomím, když to dělám a zastavím se. Naše další přesvědčení je to, že každý má své hranice jinde. Pro někoho, co je legrace, tak není pro druhé lidi legrace. Když odpovídáme na někoho násilí, tak se nesnižujeme na jeho úroveň, ale jdeme výš, jak říká taky Michelle Obama. Svoboda jednoho končí tam, kde začíná právo jiného. A co my si myslíme, že přihlížející bystanders, obzvlášť v online, na internetu, jsou pro útočníky zásadní. Bez přihlížejících by pro ně často ztratilo smysl pokračovat. Internet je takové divadlo často. A i proto my, když něco vidíme, a vyzveme lidi k tomu, aby se zastavili, přestali, tak to má neskutečně velký dopad. A má to smysl dělat. Že je důležité za prvé, aby oběť věděla, že na to není sama. A za druhý, že agresor si uvědomí, aha, tak já nemám stejný názor jako ostatní, co tiše přihlíží. A ta podpora oběti se dá vyjádřit i zpětně. Takže třeba v tramvaji se děje nějaký slovní násilí, fyzické násilí, a já v tu chvíli nemusím být hrdina zasáhnout. Ne všichni jsme hrdinové. Ale má to pořád velký dopad, když za oběti dojdu později a řeknu, neměl jsem dost odvahy zasáhnout, ale chci, aby si věděla, že jsem na tvojí straně. Že si myslím, že to, co se stalo, bylo hrozné a nepřípustné. A jestli tě můžu nějak podpořit, jestli chceš. Protože oběť je často taky zmatená z toho, co se jí stalo. Není tak jednoznačné, co si bude myslet. Jestli možná stalo něco, co se jim stát mělo. Když se mi někdo svěří takhle, tak je o to důležitější poděkovat za projevenou důvěru té oběti. Věřit, neobvinovat ji, neříkat, že se to stalo tím, jak ta oběť něco udělala. Je dobré v případě násilí své jednání soustředit kolem toho, co ta oběť chce. Takže ptát se, co chce dělat. Nerozkazovat ji a do ničeho ji nenutit. Takže vlastně, jestli vůbec chce mluvit, jestli vůbec chce možná být sama, ale nabídnout jí, že tady můžu pro něj být, že může se mnou kdykoliv zastavit. Nabídnout, že můžeme zajít nějaký poradny nebo na policii společně. A nezlehčovat tu situaci. To znamená, že to přejde. Nebo to nebylo zase tak hrozné. Nebo tak jo, tak to se stává. A to, že je to online, neznamená, že to bolí o něco méně. Když jsme svědky v diskuzi, tak vyjádřit protinázor, přesně jak jsem říkal už předtím, pokud se na to samozřejmě cítím, zdůrazním, že to má velikánskou hodnotu pro sledující a pro oběť. A podpořit oběť soukromně třeba a nahlásit adminovi. Říct agresorovi, aby přestal. Prohlásit, že takové jednání není v pořádku, že se mi to nelíbí. Ne, že by se mi to líbilo, jak si může útočník myslet. Upozornit na právní důsledky. Já jsem vám některé věci zmínil, co je trestný čin. Požádat o názor ostatní lidi kolem. Spolužáky, kamarády, přihlížející. Říct oběti, že za to nemůže a že mě mrzí, co se stalo. Možná to teďka nezní jako nějaká prevence kybernásilí, ale to je to, co si myslíme v konsentu, že je bezpečí. Říct oběti, že to za to nemůže a že nás mrzí, co se jí stalo. To je bezpečí. Tak.
Tady jsou taky vždycky ukazujeme všem, kam se můžou lidi obrátit. Já to tady procházet asi úplně nebudu, jenom řeknu, že to má smysl. Má smysl se obracet na tyhle poradny a linky. A vyzýváme k tomu lidi, aby to skutečně dělali. O toho tu jsou. A ty poradny mají velice různorodé formy pomoci. Něco o tom jsme dělali v Consensu konkrétně. Projekt se jmenoval Power, bezpečí online. Byl to 2,5letý mezinárodní projekt, kde jsme spolupracovali s kolegy v Rakousku a Rumunsku. Každá organizace neziskovka si vybrala z vlastních 20 mladých lidí, a většinou ze středních škol, nebo dokonce učňáků, některý z vysokých škol. A v každé zemi jsme je školili a připravovali na to vést diskuze na tohle téma, na tohle velice kontroverzní téma se vlastními vrstevníky. Společně jsme vyvinuli workshop a oni ho vedli. Kromě toho, probíhalo to tak, že nejdřív jsme jako dospěláci vedli workshopy na školách, tím jsme trošku zaujali nějaké mladé lidi, kteří se pak přihlásili. V druhém bodu jsme v létě pozvali jet na týden s náma, kde se jako nějaké soustředění a získali hodně dovedností. Hodně věcí si vyzkoušeli sami a spojili se jako tým. Potom měli taky vyvíjet nějaké projekty, tak jsme jim pomáhali a mentorovali. Podpůrná setkání znamenalo, že jsme tam probírali jejich obavy z těch workshopů. Pravidelně jsme to reflektovali, scházeli se a pak sami vedli vrstevnické workshopy na školách. Takže to, co jsme dělali my předtím, začali dělat oni. Za nás to byla velikánská pocit hrdosti, že to vlastně zvládli a zvládli to hlavně online. Že v rámci pandemie jsme museli přejít na Zoom a dělat to stejně interaktivně i s pomocí Zoomu. A oni to vlastně zvládli. A nakonec jsme sdíleli na naše výstupy konferencí na národní, jsme se soustředili na další pracovníky s mládeží, sociální pracovníky, učitele a v češtině. Na mezinárodní jsme se soustředili na další mladé lidi, které jsme chtěli aktivizovat jako nějaké hrdiny, ambasadory a bezpečí na internetu jako vrstevníky. Takhle vlastně vypadalo na tom PowerCampu, kdy rozvíjeli svoje dovednosti a skupinu. Bylo to vlastně velice, velice příjemné a fungující. Vedli jsme celkem 35 workshopů. 12 z nich byly náma, dospěláky preventisty, 23 mladými lidmi. 21 z nich byly online. A proškolili jsme nebo diskutovali jsme s víc než 700 děti, kteří slyšeli názory, že to, co cítí a to, co si myslí, že na co mají právo, je validní. A některé formy násilí jsou absurdní a vybavili je tím, to překonat. Ať se to stane jim, nebo jejich přátelům, jak co mají dělat, a nebo to možná dělají sami. Tak aby byli citlivější, co s tím. Možná jste slyšeli o některých projektech našich mladých lidí. Mlč zlato, který ukazuje některé násilné komentáře online a vlastně ukazuje jejich absurditu. Dostali se dokonce do iDnes, který o nich napsalo, což zvýšilo samozřejmě taky hejtery na ně a my jsme je potřebovali podpořit psychicky, aby to zvládli. Někdo dělal průzkum o seznamkách a nemusíš to snášet, byla taky docela rozšířená kampaň na Instagramu, Facebooku a snažili se detabuizovat, odstranit stigma kolem slova ne, nechci. Pak byl tady článek na Alarmu, který vznikl z průzkumu, který dělali taky naši píři, Power Up. A víš, co děláš, upozorňovalo právě agresory na to, jestli náhodou neublížují tím, jak se chovají k své partnerce, partnerovi a přátelům. Pokud chcete dál nějaké informace hledat, víc se tím zabývat, tak to, co běžně doporučujeme, jsou následující seriály a filmy. Některé asi znáte. A Respekt je kniha. A to je kniha, která se nám hodně osvědčila, ve které se hodně zlížíme a připadá nám velice krásně napsaná a užívali jsme si ji číst jako dospělí lidi. A kéž bychom vše, co je v ní napsané, znali už předtím. Takže toto. Další zdroje určitě najdete na webu e-bezpečí. Mají hodně, hodně výzkumů, studií, průzkumu, tak se určitě podívejte. Hlavně na mladé lidi, ale myslím, že nějaký dospělé
Některé studie jsou starší, některé novější. A kniha Bezpečně na internetu. Myslím, že od stejných autorů, si tak pamatuju. Taky bych v rámci této příležitosti, kterou rád využil a pozval vás na Vánoce s naší organizací v Café v lese v Praze 11. prosince. Uvidíme, co ještě bude s opatřeníma. V tuto chvíli je to zrušené, zatím ještě není. Je to charitativní večírek a máme nějaké i dobré interprety, takže třeba se tam potkáme i osobně. A budu se moc těšit. Pokud jo, tak prosím dejte vědět, že jste dorazili na základě této pozvánky. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu a kontaktovat mě můžete na e-mailu ivan@konsen.cz. No. Chtěl jsem ještě pustit nějaké video, ale to nechám být. A myslím, že nic dalšího už nemám. A vychází na to akorát, že zbývá nějakých 25 minut na nějaké otázky a upřesnění od vás. A mě by zajímaly věci, jako třeba, že s něčím nesouhlasíte, nebo se chcete doptat. Protože některé názory byly skutečně docela kontroverzní, silné. A je docela na místě se zeptat na podrobnosti. A co když tohle, a co když takhle, jak k tomu přistupujete. Takže zajímají nás otázky, zajímají mě nějaké protistrany. Děkovat za zajímavou přednášku. Já jsem hrozně ráda, že tady to téma koncentu otevíráte a pomáháte k tomu, aby se takové chování nejen kyberprostoru denormalizovalo. Protože si myslím, že spousta z nás, myslím si, že skoro všichni máme nějakou zkušenost s něčím takovým, ať už si to uvědomujeme nebo ne. Takže já bych tady chtěla ještě jednou poděkovat a včetně jsou nějaké dotazy, takže já je postupně zkusím přečíst. První je docela dlouhý, takže a co je podle vás správné řešení? Příklad, jsem student vysoké školy, oslovil mě můj profesor, který patří k vedení mé školy a posílá mi sexuální zprávy. Snažím se ho odmítnout, ale nechci ho přímo poslat k šípku, protože u něj budu dělat zkoušky. Snažím se mu vysvětlit, že mám už přítelkyni a že nemám zájem, ale on své chování stupňuje a posílá mi čím dál horší sexuálně obtěžující zprávy. Nechci se o tom s nikým bavit a stydím se za to a chci bez problémů dostudovat. Co mám dělat, nebo co má dělat člověk, co o tom ví? Je vůbec podle vás problém obecně navazování vztahu student-učitel? Děkuju. Děkuji za velice osobní dotaz, citlivý a zranitelný. Cením si toho a lépe než já, na tenhle dotaz by dokázali odpovědět mé kolegyni, kteří se věnují projektu Respektáž na půdu akademickou, kteří se univerzitním prostředím zabývají a dělají workshopy, ale vytváří systém takovéto prevence a nahlašování a co s tím dělat. A nahlašování ne ve smyslu někoho shodit a pohoršit, ale vlastně si něco dělat, aby to bylo v pořádku. Věřím, že je to velice nepříjemné. Kdyby takovýhle systém prevence existoval, běžně na univerzitě, tak je tohle řešený. Existuje nějaký koordinátor prevence, nebo hlavně pro tu oběť ombudsman a univerzitní. A existuje anonymní a neanonymní forma nahlašování. A dokáže to ombudsman vyřešit a vyřešit to i s tím agresorem. Myslím, že to je velice nepříjemná situace, velice přesně náročná. A co s tím vlastně dělat, protože obzvlášť člověk tam dělá zkoušku daného člověka, ale i bez toho. Takže já myslím, že je potřeba vyhnat podporu, pokusit se s tím něco nějak to otočit, ale bohužel vám nedám teďka erudovanější odpověď. Možná by mě napadla později, ale v tu chvíli ne. A klidně, já bych vás vyzval napsat nám na Facebook nebo Instagram a mé kolegyně se vám pokusí odpovědět, pokud něco takového právě je. Takže prosím, moje odpověď není dostačující, si myslím, a moje kolegyně, které jsou erudovanější, vám snad odpoví na sociálních sítích. Děkujeme za doporučení. Další dotaz. Jak definujete trolling? Kdy je to ještě sranda a kdy už je to moc? Kde je ta hranice tedy mezi nějakou legrací a trollingem?
Super. Záleží, jestli jde o trolling s člověkem, který ho znám, nebo ne, a nebo můžu nějak s ním komunikovat a interagovat. Za nás Consentu nejčastější odpověď je zeptej se. takže já, když troluju a dělám si vtípky ze svých kamarádů, spolužáků, kolegyň, tak já si to pak s nima zkontroluju. Když se jedná o věc, kterou už jsem udělal a ten člověk mi potvrdil, že to je v pořádku, že se to necítil špatně, protože jsem se ho zeptal. Ten člověk mi řekl, že se to necítí špatně. Tak si dovolím to opakovat. A když je to poprvé, tak se vždycky zeptám a beru to takhle pro jistotu. Když je to online, tak o to víc si dávám bacha na to se zeptat. Tak si spíš jako nedovolím si se nezeptat, protože v onlineu si je větší šance nedorozumění nebo ignorování, nevyjádření se, nepostavení se za sebe. Jinak trolling za nás je, když se snažím vyprovokovat někoho k něčemu. Takže pokud je takováhle provokace za hranicí, tak se zeptá, jestli je to za hranicí. A to může udělat i v rámci komentáře. Nechtěl jsem, nebo můj záměr byl dobrý, můj záměr je není ublížit. Tak se ujistit toho člověka, že není ublížit, a pokud ublížuje, tak to vědět a přestat. Děkuji za odpověď. Zeptám se možná, jestli někdo z kolegů, co tady sedí s námi, bych se chtěl jenom co zeptat. Jo, tak je tady jeden dotaz, tak já přidám mikrofon. Dobrý, já bych se zeptal na nenávistný projev. Vlastně dá se to, když byste říkali, že to je zaměřené na určité skupiny, tak dalo by se to vlastně pojímat i v souvislosti třeba, jak na těch diskuzích týkal se nějak dělí očkování, neočkování, tam v souvislosti s očkováním na COVID a tak? Vlastně. Já ještě úplně nerozumím dotazu, můžete ještě zopakovat? Ono, jakože... že vlastně, vy jste říkal, že nenávistný projev se vztahuje vlastně na nějakou zaměření na nějakou skupinu, jestli to je označené. Takže v případě, když vlastně máme nějakou diskuzi třeba na IDNESu nebo na, kde jsou dvě dost takových trolů a takových nějakých existencí zvláštní, tak vlastně, jestli tady, když tam jsou nějaké projevy třeba takové, které jsou se vyjadří třeba proti očkování nebo zase proti neočkování, tak jestli to je taky nenávistný projekt, nebo ne, jestli taky tak dá klasifikovat, nebo ne. Mm-hmm. Děkuji za dotaz. Je to vlastně termín, nenávistný projekt, pokud to pobíráme jako termín, tak ano, jde to na konkrétní skupinu. Pokud dokážeme říct, že to, co jsem napsal, míří obecně na skupinu a tím přijímám to, že ta skupina existuje, vytvářím to skupinu, protože skupina očkovaný, neočkovaný, nedá se ještě přesně říct, jestli někdo pojímá, že takovýhle skupiny existují, ale pokud jo, je to takhle vnímáno, tak je to vlastně, je to hejt, ano, je to nenávistný projev. Ale častěji se to pojí k těm, kteří jsou jako ustálenější skupiny, minoritní, diskriminovaný, jak třeba Romové nebo tak, ale a jo. A jde pouze o termín. Ve finále jde spíš o to, jestli někomu to ublížuje nebo neublížuje. Děkuji za odpověď. Tak, ještě tady další dotaz v chatu, tak já ho přečtu. Pokud někdo někomu posílá nevyžádané fotografie odhalených určitých partí těla, dá se takový čin klasifikovat jako onemocnění nebo duševní deformace? Děkuji za dotaz. Já myslím, že bych měl být psycholog, abych dokázal na to odpovědět. Neslyšel jsem o tom, že by to bylo nějaká porucha. Věřím, že to asi může existovat, ale fakt nemám povědomí o tom. A bohužel. Já zatím tady žádné další dotazy jsou, tak možná ještě dám prostor chvíli, aby se třeba někdo rozmyslel. A zatím bych se zeptala já, protože mě napadla jedna taková věc, jak jsem tak poslouchala tu vaši přednášku. Vy jste teda hodně mluvil o tom, co teda můžeme my udělat jako prevenci toho, aby se vůči nám někdo nedopouštěl toho kybernásilí. Takové, že zmínil to takové ty klasické rady, jako neposílat ten interní materiál a tak dále.
Mě teda ale napadlo, že v současné době už v podstatě jsme ve fázi, kdy ten pachatel tomu, aby se nějakého takového násilí dopustil, tak tento materiál už ani v podstatě nepotřebuje, protože je schopen si ho vyrobit. Jako, protože existují různé deepfakes a takové věci. Takže kam se jako posouváme v tom našem boji nebo té prevenci toho kybernásilí v době, kdy v podstatě i když my nic nepošleme, tak i tak se může pachat takové násilí, když nám dopustí. Děkuji za to upozornění, na to, že je možné vytvořit materiál, který můžeme označit za kompromitující. A i když ten materiál sami nevytváříme, neposíláme deepfakes, nějaký montáže videí, které jsou naprosto nerozeznatelné od skutečných. To je utvrzuje to, že není možné se totálně ochránit. A o to důležitější je spíš věc diskuzi, že je spíš potřeba neublížovat nebo být si vědomí ublížování a nebo nenechávat a mé kolegy a přátelé a lidi kolem ublížovat. A ten druhý prvek, podpořit oběť, které se to stalo. Takže důvěřovat jí a vyjádřit soucit, poskytnout podporu, kterou chce sám ten člověk. Takže v rámci prevence v konsentu, ale i našich kolegů v některých jiných neziskovkách, to je to, o čem se bavíme. Není důležité tolik se chránit, je dobré znát formy ochrany, ale co je ještě důležitější, je si v hlavě domyslet a podpořit toho člověka, kterému se to stalo, případně zdůraznit absurditu násilí, že násilí je to, co není v pořádku. Tak snad jsem odpověděl tímhle. Tak jo, ještě někdo si chce na něco zeptat, pana Kubelova? Tak ještě tu máme jeden dotaz v publiku, tak já opět přidám mikrofon. Jsi se zeptal na otázku vlastně složení vašeho týmu. Ty lektorky, ti lidé, co tam vlastně pomáhají radit těm obětem, to jsou i psychologové, vlastně psychoterapeuti, nebo mají jaké vzdělání, mě zajímalo? Mm-hmm. Děkuji za dotaz. V našem týmu máme vzdělání docela různorodé. Já jsem chemický inženýr, ale v týmu máme minimálně dva lidi, co psychologii studují. A pak další lidi z humanitních oborů. Takže například člověk, který pracuje s oběťmi, další věc, kterou jsem zmiňoval, máme své pomocnou skupinu, kam přichází oběti, kteří něco zažili a sdílí svoje zážitky, příběhy a tím si jako vzájemně pomáhají. Tak to konkrétně vede naše kolegyně, která studuje psychologii a podobně. Zároveň pro nás velice důležitý, cokoliv, co začínáme nové, tak probírat s odborníky, kteří ať už to dělají, nebo to nedělají, ale studují. Takže jakoukoliv novou věc začínáme, my se pak setkáváme s věcma, tohle nás nenapadlo, tohle bychom měli ještě zpracovat, tak pak diskutujeme s odborníky. Ale jsme hodně pomíchaný tým. A tak no, dáváme si bacha na věci, kde je potřeba experta, a zároveň se snažíme neschazovat nějaký lidský úsudek, neubližovat, co je za nás jako hodnotové. Tak asi četl zatím další dotazy nepřibyly, tak poslední šance, teda kdo ještě chce položit dotaz, tak kdo může napsat nebo si vzít slovo a položit ho ústně. Tak vypadá to asi, že už jsme dotazy vyčerpali, takže bych ještě jednou chtěla moc poděkovat za přednášku. Doufám teda, že padla na úrovnou půdu nějakým způsobem a myslím si, že když někohokoliv zaujalo téma, chtěl se více dozvědět, tak máme spoustu typů, kam se obrátit, kde se dozvědět víc. Dobře, tak ještě vám děkuju a tímto se teda asi rozloučíme. Já vám moc děkuji a taky doufám, že teda padla na úrovnou půdu. Chtěl jsem poskytnout pohled, který je za nás a který je, doufám, že právě obohacující, který je velice specifický a možná jiný než hodně jiných, co přistane, protože téma kyberbezpečnosti
se dá dívat na mnoho různých pohledů. Držím vám palce a prosím, kdybyste potřebovali podporu, tak se neobracejte pouze na přátele nebo blízké nebo cizí, ale případně i consent. I když jako přímo podporu neděláme, dokážeme vás ale někam nasměrovat. A nebo s námi sdílejte svoje příběhy v rámci sociálních sítí. A třeba se potkáme na vánoční večírku nebo někde. Dobře, tak díky, nashledanou. Nashledanou.